Historickou i funkční součástí prvního pražského železničního tunelu s kamennými portály je strážní domek spojený původně schodištěm s vnitřkem tunelu. Vznikl v letech 1866 až 68 při prodloužení buštěhradské dráhy z Brusky do Buben. V tomto nyní opuštěném krásném domku v Královské Oboře známé jako Stromovka bydlel také odborný pracovník planetária Karel Mrzílek, který zde zažil i invazi sovětských okupačních vojsk v srpnu 1968. No jo, no to bylo někdy v letech ke konci 50. let až do roku 68, co jsem tu přebýval v tom krásném, tehdy krásném prostředí, než přišly osvobozovací okupační armády. Žilo se tady dobře, protože nikdo tady nikoho nerušil, nejezdili tady motorky a lidé, kteří sem přicházeli, byli příjemní, protože věděli, že si tady odpočinou. Ředitel Stromovky, ten bydlel nahoře, já jsem bydlel dole, kde byla jedna veliká místnost, tak ta léta zde byla velmi pěkná, příjemná, protože zde byl klid. Scházeli se tady na zahrádce rodiny známí ředitele Stromovky tehdejší, pana Šafránka, který už byl v letech, a paní Šafránková, která zde žila, a byla zde pohoda. To bylo celé roky, se to zde takovýmto způsobem žilo. Nebezpečno tady nebylo, až potom, když tady ty jednotky byly kolem nás v počtu tisíců, tak to potom začalo být úplně o něčem jiném. Až později tedy, když se stal ten 21. srpen a všechny tyhle ty trávníky, co tady vidíte kolem, to byl jeden voják vedle druhého se stany bez jakékoliv toaletní potřeby nebo stánku, nic, všechno to tady začalo podivně vonět. A člověk, když chodil do zaměstnání, když jsem v té době přednášel v pražském planetáriu, což je tady nedaleko, tak jsem musel kolem nich, kolem těch samopalů procházet. A když jsem byl trochu lépe oblečen, tak se ozývalo slovo buržova. To jsem prošel dolů Stromovkou, až jsem došel dolů k planetáriu, kde už opět byly také rozestavěny a rozpoloženy ta sovětská vojska. No tak tady u nás to bylo blízko, protože nedaleko je sovětská ambasáda, tedy v tehdejší, takže proto se tady v tom obrovském množství usadili. Stromovka uzavřená nebyla. Tady prostě jenom se nastěhovalo vojsko a prakticky návštěvníci sem v té době se prostě báli chodit. Přestože je pan Mrzílek náruživý fotograf, žádné snímky okupačních vojsk z okolí strážního domku pořídit nemohl. Vojáci byli vyzbrojeni ostře nabitými zbraněmi, které neváhali při sebemenším podezření použít. Při jednom z pokusů vyskočili z blízkého křoví sovětští vojáci a donutili ho s namířenými samopaly za pokřiku "Secret, secret!" film z fotoaparátu vytáhnout a tím znehodnotit.